Tak já můžu začít? Musíš. No, protože tady hlavním šéfem je Richard tentokrát. My si to se mnou, já mluvím za sebe, myslím, že za něj jsme kamarádi, užíváme, jo? Protože celoživotně máme taky tu vůči roli a už jsme zapomněli, jaký to je se podřídit jako vyššímu principu, což je tady Slovensko a Richard Miller. Ale to otázka byla do show Jana Krause. No to chápu, že tam je oblouk nádherný, kterým to propoje. Já nádherný. To tušil právě. Jo? A najednou přichází někdo, kde je z České republiky, okolo jsme byli už hodněkrát, já už jsem byl xkrát u Jana Krause, a který vlastně dělá profesionálně to, co my děláme po amatérských Richardových koncertech. Protože my celou hodinu nebo 50 minut vlastně s ním hovoříme, žertujeme, zpíváme a tak dále, snažíme se nějakým způsobem jakoby přinést do toho programu trošku nadhledového humoru. A když jsme dostali tohle pozvání, tak jsme si říkali, že se můžeme poučit, jak bychom to mohli dělat, jo? Třeba příští týden. No je to pravda, já si myslím, že to pro nás bude nesmírně obohacující, protože my vlastně totálně improvizujeme. My si nikdy, kolikrát ani neřekneme vůbec, o čem se budeme bavit a nakonec z toho vyjde hodinová debata, která občas je racionálnější, občas se nám vymkne z rukou, ale občané se smějí. No a protože se dozvídáme neuvěřitelné věci, například jsme se před dvěma dny dozvěděli, že Richard, když byl na vojně, tak ho zařadili do armádního uměleckého souboru, protože do bojových linií nemohli jít, protože tak velkou hlavu ve Varšavské smlouvě nikdo neměl. A nebyla pro něj ani čepice, ani smlouva. Ta, ani helma. No, ale já jsem mu říkal, že větší hlavu ještě než on má Felix Slováček a Láďa Štajdl. A on mi nevěřil. A ty byli v bojových liních Varšavské smlouvě? No já myslím, tak Felix je známý bojový. Jo. Láďa Štajdl, já myslím, že to by taky zrušil, ale nevím, kolik toho nabojovali, no. Já, takhle, ale kdyby byl hrob neznámýho vojna, tak je jeho klid, tak je můžou klidně k tomu hrobu přivést, protože oni jako vojni jsou zcela neznámí. Jo, jasně, to je pravda, no. No a to prostě takhle improvizujeme a vždycky vyzveme Richarda. Richard dělá jakoby nic. A pak nás území vždycky nějakou takovouhle historku. Jo, jo. Teď dělá momentálně jakoby nic. Tak milí diváci Prima, přijďte se podívat. Uvidíte něco nevídaného. Ne, vůbec. Nikdy. No tam, já jsem tu třetí krát a předtím jsem se nikdy nedozvěděl, že co se mnou bude pýtat. To je dobré. No. Já taky netuším vůbec, protože já jsem tady byl jenom jednou a on má takového agenta, který mi zavolal a který mi vybil telefon u Vinohradského divadla na ulici, protože jsem jí zeptal na všechno. Od čísla bod, přes kolikrát jsem měl zuby denně, kolik jsem měl manželek, kolik jsem měl přítelkyň, všecko prostě, kompletně, jaký mám číslo spodek a tak dále. Takže já nevím, a pak jsme se bavili teda úplně o něčem jiném, ale byl jsem z toho docela překvapený. Je třeba provést to, že taky mi udělal takovouhle rešerši kompletní. A pak se mě ptal jenom na pleš. A na vlasy, a na pleš, a zase na vlasy. A přitom úplně pomenul vlastní pleš. A já neměl odvahu mu to takhle vrátit. Takže se to dostalo jenom na místo. Kolik má za to peněz? Kolik bude? A ještě já nemám dostatečně zmapovanou výměnu těch jeho žen. Jo, takže kdyby o tom mohl pohovořit ještě jako, ono to určitě proběhlo v různých, ale vzhledem k tomu, že nejsem dostatečně jako sečtělý v těchto těch časopisech, tak to by mě docela zajímalo, a jak to, protože to byla zajímavá taková výměna, prostě já jsem taky zažil v životě několik výměn, ale většinou jsem byl vyměněn jenom já. Ale on to měl tak jako, že to bylo, ten change byl vzájemný, takže to je myslím docela zajímavý téma. A mě zase zajímá, jaké procento, já ho mám velmi rád, jo, musím říct, že to je jako můj vlastně zásilý dlouholetý kamarád, ale jaké procento v jeho otázkách a úvahách je škodolibosti?
Jo, to je velká... Já dobře, jsem... ale já myslím, že on není škodolivý. Ne. Já myslím, že to myslíš všechno srdečně, ty otázky. Třeba ty taky nejsi škodolivý. To jsou laskavý, já nejsem vůbec. Ale já jsi schopen mi říct neuvěřitelné věci tady. To, co jsi mi řekl ve Baku, to jsem doteď nevydechal. Pak no tak jsi mě obvinil, že jsem komunista, že no ty tak... by si nevyhnal Rusy, že jsi ze mě stál komunista. No to bys byl komouš. No ale pak si připustil, že i ty bys byl komunista. A zasloužili umělci bys se volil Richard. A ty bys byl národní Richard. Já ještě ne. No škoda, hele, ty jsi nám zkazil vlastně docela hezký živobíl. No právě. Ty jsi pěkná svině, Michale. Ty bys mohl být i národní. Richard by byl 100% i národní. No ale to by trvalo ještě. Ne. No, pane Richarde, teď už bys byl z tuhle dobu. Ale on by byl i Ondra. Já si nejsem... A já bych byl možná, zdáleli bych bambu v disentu. A dost bych... Disent by neexistoval, disent no, ne, ne, on by nějak fungoval. Možná bych taky se. Ale to ne, přeci to nechci. By byla marná. Ale kdyby byl disent, tak bych ti záviděl, Richardovi, že jste ty národní... Já bych, abych si vylepšil svůj profil jako u disentu, jako národní nebo zasloužilek u měst, tak bych tě tajně podporoval. No? Vozil bych ti ze západu zubní pasty, toaletní papír. Víš, prostě takový ty potřebné věci, co tady nejsou. A znovu by si se spojil s Karlem Gottem. No ježišmarja. Jako z tebe, jo? Pana Krause. Já se třesu. Já se s tebe bojím, myslím. Já se bojím, posud. Fakt se bojím. Že hele, to se točí se to na nějaký pás, nebo do digitálu, nebo já nevím, do čeho. Já ani nevím, kam s tím poběží. No a co z toho vystřihnou? No. Hele, víš, co je nejstrašnější? Protože oni tě potom takhle sestříhají a tvý odpovědi dopadnou úplně jinak. Takže já netuším, co z toho bude. Ale proto nevěřte tomu vůbec, co uvidíte, protože to je sestříhaný a ty otázky a i odpovědi zněly úplně jinak. A to je pravda. Ale tohle je nejluxusnější rozhovor, co má. To nevím, jestli to Honza přebije, tohle. Tohle bychom měli pustit teďka v šatě, aby věděl, co ho čeká. Když se pustíte, nebude zase.